Scénář ukázky je vzhledem k podmínkám samozřejmě upraven a je časově kratší. Cílem je představit a přiblížit vám možnosti a techniku používané chemickými jednotky armády České republiky, stejně jako předvést profesní připravenost příslušníků v krizové situaci. Úkolem lehkého dekontaminačního odřadu je zjištění druhu otravné látky odběrovým týmem, odvoz vzorku do chemické laboratoře, vyhodnocení a následná dekontaminace zasažených osob, techniky a terénu. Ocitáme se v situaci, kdy došlo k zamoření určité části území otravnou látkou. V našem případě tento prostor představuje travnatá plocha před vámi. Po získání všech potřebných informací o místě a druhu přítomné látky, kterou provedl odběrový tým, byla namíchána dekontaminační směs. Ve stejný okamžik, kdy docházelo k odběru vzorku, je družstvem dekontaminace techniky, který máte možnost sledovat, budováno místo dekontaminace tzv. Linkovým způsobem mimo zasažený prostor a družstvo je připraveno provést dekontaminaci veškeré techniky ze zasažené oblasti. Průjezdní linka je tvořena chemickými vozidly AHR 90 MCO ve spojení s potříkovými rámy POR 82, které vidíte v dnešní ukázce. Tento rám nám slouží k nástřiku odmořovacích nebo dezaktivačních směsí na zamořenou techniku a pomocí mycího zařízení MZ82 následně dochází k oplaku těchto kontaminantů. Družstvo rekontaminace techniky je tímto schopnem očistit do 50 kusů vozidel za hodinu. V případě dekontaminace pomocí proudnic a kartáčů je to do 10 vozel za hodinu. Maximální výška projížděné techniky s zvýšeným rámem jsou 4 metry a šíře je 3,6 metru. Tak vidíme projíždět kontaminované vozidlo Tatra 810, které přijíždí po určené trase k rámu. Bylo již opláchnuto prvním mycím zařízením a nyní dochází k nánosu dekontaminační směsi. Za ním nám přijíždí vozidlo Dingo. Vidíte starší odmořovače, který si navádí vozidlo tak, aby nedošlo k poškození rámu a správnému nánosu dekontaminační směsi. Vozidla po nánosu dekontaminační směsi pokračují stanovenou rychlostí tak, aby mohlo dojít k řádné chemické reakci k dalšímu mycímu rámu, kde jsou produkty dekontaminace z nich spláchnuty. Následuje dozimetrická, případně chemická kontrola podle druhu škodliviny a odeslání vozidla buď na shromaždiště, nebo v případě nevyhovující kontroly na opětovnou dekontaminaci. Dnes jsme pro dekontaminaci použili klornanovou směs. Po ukončení dekontaminace techniky provede družstvo úplnou dekontaminaci místa dekontaminace chemickým rozstřikovacím vozidlem AHR 90CO pomocí přední lišti. Družstvo dekontaminace techniky se skládá z velitele družstva, staršího odmořovače a řidiče vozidla AHR 90CO. Jejich vybavení je polní filtrační oblek FOP 90, případně OPH 05, doplnění maskou OM 90 nebo dýchacím přístrojem PPS 500 Dräger. Vážení diváci, v tomto okamžiku naše dynamická ukázka končí. Děkuji vám za pozornost. Loučí se s vámi příslušníci samostatné záchranné roty Olomouc. Přeji vám příjemný den plný zážitků a rád bych vás pozval na statické ukázky 15. ženijní brigády, kde vám příslušníci 153. ženijního praporu Olomouc
rádi předvedou veškerou techniku a možnosti nasažení 15. dělení brigády.